Ahoj, vítám vás u nového videa. Připravila jsem si pro vás další bezmasovou variantu na tradičně masové jídlo. Na paštíku si rozmixuji v kastrolku 300 g červených fasolí a 80 g předem namočených cashew ořechů. Aby se mi směs dobře mixovala, přidám si ještě 50 ml vody. Rovnou přidám i tymián, petrželku a sůl. Vše rozmixuji úplně do hladka. Směs si přidám do misky a pustím se do dochucování. Zkoušela jsem několik variant dochucení, ale tahle mi přišla nejlepší a trochu mi připomínala i chuť té masové paštiky. Přidám tedy jemně mletý pepř, toho se nebojte, dodá paštice pikantní chuť. Dále přidám sušený česnek, trochu kajenského pepře a uzenou papriku. Vše pořádně promíchám a hlavně ochutnávám. Počítejte s tím, že se paštika ještě naleží, takže je dobré ji dochucovat třeba na dvakrát. Hotovou paštiku už stačí jen nachystat podle chuti. Na spod skleničky si dám domácí povidla, ale můžete klidně použít i brusinky. A na povidla si naskládám tu paštiku. Pak už jen dozdobím a dám do lednice pořádně vychladit. Nečekejte, že bezmasá paštika bude chutnat tak jako ta masová. Nicméně pro mě je to příjemná varianta. Pokud se vám moje videorecepty líbí, tak budu moc ráda, když se přihlásíte k odběru. No a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně!